Solidarita a pomoc potřebným jsou neodmyslitelnou součástí každé vyspělé společnosti. Existuje řada nadačních fondů a hnutí. My vám nyní představíme Hnutí na vlastních nohou. Stonožka. Hnutí na vlastních nohou je dobrovolná humanitní a mírová organizace, v níž děti pomáhají jiným dětem. Stonožka pomáhá nemocným a postiženým dětem u nás a na Slovensku. Pomáhá i dětem v postižených oblastech válkou. Prodejem přání, které děti nakreslí. Charitativními sbírkami. Vybrané peníze jdou na konto Stonožky. Se Stonožkou spolupracujeme 21 let. Nejprve na 4. základní škole, kde vlastně základ položila paní učitelka Hoková. Po zrušení této školy jsme byli přestěhovány sem na 3. základní školu a zde pokračujeme v této činnosti. Přáníčka vyrábíme na čtvrtku A4, kterou přeložíme na půl. Stránky ve mně jsou vždy bílé a čisté. Nesmí se používat křídy a rozmazatelné pastely. Maluje se zimní krajina a vánoční motivy. Nesmí se kreslit české motivy, jako je kapr. Nesmí se používat ubrousková technika a barvy na sklo. Nesmí se kreslit vůbec žádný nápisy na přáníčka. Na zadní stranu přáníčka se poté dá razítko školy, napíše jméno žáčka a věk. Namalovaná přáníčka posíláme paní Bělé do Prahy na její pražskou adresu a odtud putují dále do Norska, kde se uvnitř přání tiskne anglický text a poté se přání prodávají. Za získané peníze se vybaví buď to lékařská zařízení, hlavně dětské oddělení nemocnic, nebo například v Karlových Varech se koupily postýlky pro dětský domov. Dále se podporuje psychiatrická léčebna v Opařanech, kde jsou umístěné děti. A do zahraničí, kde je výtěžek vlastně v rámci pomoc školám. Nejprve to byly školy v Bosně, dále v Thajsku a v poslední řadě je to pomoc afgánským dětem v provincii Logar. Aktivitám Hnutí na vlastních nohou Stonožka bude věnována řada akcí na nadcházejícím 43. ročníku dětského, filmového a televizního festivalu Otty Hoffmanna. Počátkem září byla vyhlášena výtvarná soutěž na téma Svatá Anežka Česká. Připravuje se prodej pro Stonožku v prostorách Domu kultury a několika festivalových akcí se zúčastní prezidentka hnutí paní Běla Jensen. Podrobné informace naleznete na webových stránkách www.festivalostrov.cz.